Velebí má duše Hospodina a můj duch jasá Bohu mém spasiteli. Tato slova příští nejedné z mého srdce. Podle příkladu Panny Marie zažívám velikou vděčnost za veliké věci, které mi učinil Pán. Narodil jsem se v den památky jejího zasvěcení se v chrámu, přehonitli by se umlouval o svátku jejího narození. Svátost kněžství jsem přijal 12. prosince v den památky Panny Marie Guadalupské, patronky Amerika, Mexika, kde se nachází také největší poutní místo zasvěcené Mariánské Ústě. Tuto primiční mši svatou slavím v její měsíci. O památce, kdy ji vzýváme jako prostřednici všech milostí. Ano, je to ona, která mě zprostředkovala všechny milosti, za které jsem nyní vděčný. Dar života, dar křtu, dar zasvěcení se Bohu v Břeholi a dar kněžství. A také za dar tohoto nádherného dne, to účastí, které nám určitě ona vyprosila. Milí rodiče, spolubratři, v řecké službě, řeholníci, přátelé, bratři a sestry, cesta kněžství je cestou odevzdání se do služby Bohu a bližním. Kněžství není výsadou, privilegiem, které vede k nadřazenosti. Na kněžství nemáme nárok, přijímáme ho jako Kristův dar. On je jediným a věčným veleknězem a povolává si služebníky, aby měli účast na jeho kněžství a staly se mosty mezi Bohem a lidmi. Takové mosty musí stát pevně na obou březích. Zakotvení v Bohu a zarozumívavosti vůči člověku. Kde jsme slyšeli o Panně Marii prostřednici. Ona je jedním z takových mostů, co byly plně spojeni s Bohem. Matka Boží věděla velmi dobře, kdo je její syn, co je v jejím synu. Věděla, co je to dar žít v Boží přítomnosti. A z tohoto poznání pramenila její otevřenost vůči člověku a jeho potřebám. V životních rozhodnutích, ale také v maličkostech každodenního dne. Byla vnímavá, ale to nestačí. Nestačí vidět problémy, poukazovat na ně. Potřebujeme především lásku, která nás pohne k jejich řešení. Na světě je hodně kritiky, stěžování, svý pomlouvání, ale toto nemá místo v srdci křesťana. Bůh je láska a chce, abychom si navzájem prokazovali lásku i přes všechny starosti, problémy a těžkosti. Právě v těch těžkých okamžicích si můžeme ověřit, jestli Bohu věříme, jestli naše naděje spočívá v něm a jestli skutečně milujeme. Panna Maria zahlédla, že chybí víno. Jaké je nejlepší řešení při těchto těžkostech? Panna Maria nám ho ukazuje. S důvěrou jde za Ježíšem. Když máme víru a důvěru, tak se božské srdce pohne a vyslyší naše prosby. My sami vlastními silami nic nezvládneme. Jít za Ježíšem je řešením nejen pro nás, ale i pro problémy všech ostatních. Zprostředkujme setkání mezi Bohem a lidmi. Řekněme jiným, mějte důvěru v Boha. Udělejte, co vám řekne. Milé děti, obracím se teď na vás a přeji vám, ať je Pán Ježíš a Panna Maria vašimi nejbližšími. Mějte k ním opravdu přátelský vztah. Svěřujte se jim s vašimi radostmi a také prosbami. Oni nás slyší, chtějí pro nás to nejlepší. Ať pro vás nikdy nejsou nikým cizí, ať jsou součástí rodiny. Obracím se také na vás, milá mládeži, s výzvou, abyste objevili Boží lásku. Možná, že objevujete nádheru života a sílu lidské lásky. Objevte především nevýslovnou krásu a nádheru a velikost Boží lásky. Bůh přišel a stál se člověkem, abychom měli život a měli ho v hojnosti. Jen s ním dosáhnete plnosti štěstí. Nemějte strach svěřit svůj život Bohu, odevzdat se do jeho vůle.
Snažíte prožívat každý den v jeho blízkosti. On vám dopřeje plnost života. Pán nám chce všechny mít šťastnými. A když někoho z vás Pán volá ke kněžství nebo zasvěcenému životu, nebojte se. Vydejte se na cestu povolání. Pán volá právě proto, že nás chce mít šťastnými. V jeho náručí se jimi stanete.